popravdě řečeno nejsem překvapený. Atmosféra je velice podobná, jako byla v únoru. Diváci si to užívají a to je, si myslím, to úplně nejdůležitější. Je úplně jedno, jestli vyhraje ten nebo ten. Myslím, že fakt jako výherce je každý, kdo sem přišel. Celkově udělaný zajímavějším způsobem. Vynechali jsme dvojce vlastně, respektive čtveřice, doubly, a soutěžíme jako jeden na jednoho, čtvrtfinále, semifinále a tak dále, takže to má víc turnajovou atmosféru, řekl bych, a o to dramatičtější by to fandění mělo být. Je to samozřejmě naprosto úžasný, atmosféra na naše poměry úplně nevídaná. To je to, co náš hráč český prostě potřebuje zažívat dnes a denně, aby dokázal prorazit dál a hrát prostě lepší šipky a mačkat to ze sebe a hrát. Je to úplně bombastický, je to paráda, lidi jsou úplně úžasní a ta atmosféra je úplně svazující, ale snažil jsem se o to odprostit, co jsem si myslím, že se mi podařilo. Elektrizující atmosféra, fantastický, nikdy jsem nic podobného nezažil. Vzhledem k tomu, že jsem hrál proti nejlepšímu hráči na světě, byl ohromný rozdíl vidět mezi profíkem a amatérem. Jsem rád, že jsem hodil aspoň jednu 12. šipku, 180, takže byli jakoby diváci spokojení a já jsem měl trošku zadosti učinění, že se mi povedlo aspoň jeden leg urvat. Pravdu jsem si zkusil, jaký to je hrát proti profíkovi, je to úplně něco jiného, než na co jsem zvyklý. Publikum, jak jsem říkal, úžasný, 180, všichni skandovali, bylo to fantastický.